spať. Věřím ti. Jo, usekni ho. Ty vole. Sazo. A už nemám 5 metrů, v piči to je. Co to do prdele je? Tak to je prosím z pravého dřeva. Tak mi se všichni mojí. Tak to bylo fakt dobrý. Tak to je z bitvy, pane vážení, to je z bitvy. To je z bitvy uřezaného hrnka. Pruský meč versus balónek, jo, ale vyhrál jsi. Ale vyhrál, věřili jsme, že to zranění, ale... Věřili jsme, že to zvládneš. Ty vole.